správný vás, když si najde místečko. To je na spaní přímo dělaný, tyjo. Tak se rychle spočím a vzhůru do Balita na letadlo. Okay, stačilo, zase tak teplý to není. Duna fossil. Fossil dune. OK, to dává smysl. Vypadá to tak. A když jsem už všude byl. Na tomhle kopečku i na tam těch kopečcích. Jsem doma. Už je úhledně zbaleno. A hrát domů. Tak a teď z tohohle udělám tohle. Tamhle zase Montaña Rocha. Už tradiční pohled. Thank you.
poslední výšlap. Ale tentokrát s něco větším batuškem.